Mezinárodní taneční soutěž Hradec Králové Open 2016, která se o uplynulém víkendu uskutečnila v kongresovém centru Aldis, představila taneční páry z celé Evropy. Skvělé taneční výkony sledovaly v sále desítky lidí. Soutěžilo se v několika kategoriích. Soutěží se bude tancí standardních a latinskoamerických a uvidíme na tanečním parketu tančit junior 1 ve standardu latině, junior 2, to je do 15 let, mládež do 18, dospěláky a seniory jedničky, dvojky, trojky a čtyřky v tancích latinské Ameriky a standardní. Soutěž je spojena s profesionálním tanečníkem Jaroslavem Krtičkou, který v Hradci Králové desítky let nejen organizuje taneční soutěže, ale také učí společenské tance. Energie má stále dost a v těchto aktivitách chce i nadále pokračovat. No tak já si myslím, že každý jsme pro něco předurčení a já to považuji jako poslání a dokud ho nebudu mít tady splněno, tak mě nahoře nebudou chtít. Hradec Králové Open za jeho mnohaletou historii navštívili tanečníci z desítek států světa. Kromě Evropanů tady představili svoje umění i tanečníci z USA nebo Ekvádoru.